Ahoj všem, zdravím vás u dalšího dílu Ohovně. A kdeže se teď nacházím? No, správně bych asi měla stát na nějakém pódiu, protože můj syn má klidně dneska koncert a já se tady válím v ateliéru. A to proto, že vlastně doháním resty, které už vlastně dávno měly být dohnané. Takže místo, abychom se válili u moře a byli někde v nějaké poušti, anebo na Sulawesi, nebo v Indonésii, nebo tam, kde jsem vlastně avizovala, slibovala, tak se válíme v České republice, přátelé. Možná to vnímáte jako výmluvy nebo nevýmluvy, ale říkala jsem, že letošní kalendář bude z nějakého opravdu významného exotického kraje. Bohužel tomu zatím tak není, neříkám, že nebude, protože vždycky, každý rok vydávám svůj kalendář s předstihem, to znamená, předloni už byl v září, potom byl v říjnu, myslím, že loni v listopadu a teď se bojím říci, že bude v prosinci, protože my ten drahý kalendář, ten nejdražší na světě, tak ten samozřejmě vydáváme jenom pro ty, kteří vlastně jsou mými fanoušky na OnlyFans, protože to bude hodně, hodně jadrný kalendář a bude ani ne tak lehtivý, ani ne tak sprostý, ani ne tak nechutný, jako šílený, ďábelský. Takže tam opravdu proto ta obrovská cena a proto bude stát neuvěřitelných 10 tisíc, přátelé. Protože už máme několik zájemců, ale tento kalendář nemůže jen tak vyjít někam. Ten si nemůže koupit jen tak leda někdo. No a takovej ten lehtivější, ten, co si právě ode mě každý rok objednáváte, tak ten už měl dáno být vytištěný, ale není. Takže my teď doděláme ten hambatý a musím to hodit na svého Dobyho, musím to hodit na Čika, musím to hodit na byt, který se dává dohromady. Takže tentokrát to nějak časově nevyšlo a pokud to nevyjde ani v prosinci, přátelé, nebojte se. Protože vy, co mě opravdu máte rádi, tak si ho klidně koupíte i v lednu nebo v únoru, třeba se stovkovou slevou, takže bude stát místo 5000, třeba 4929. To je dobrý, ne? Ne, já vás samozřejmě zlobím, ale slibuji vám, že kdyby náhodou to letos neklaplo, tak bych musela použít nějaké fotky z minulosti. To znamená z letošního Egypta, protože tam jsme dali jen malou ochutnávku. Byla to taková rozcvička. Z Tunisu tam snad ani nic není, ale pak, když se to letos nedostaneme se prostě ven tam, kam jsme chtěli. A bude se tam muset letět v lednu či únoru. Já vím, je to strašný, nenadávej mi, já tě slyším až sem. Ale prosím tě, to se přežije a uvidíš, že budeš mít slevu a že dostaneš ty, co si koupíš kalendář v lednu či v únoru, tak dostaneš ten loňský zdarma. A pak, když ho máš, tak dostaneš samozřejmě ode mě nějaké překvapení. Víš, že prostě nebudeš zkrátka. Víš, že když dám, tak když mám, tak dám. To bys měl vědět, nebo měla. Takže přátelé, my tady teď docvakáváme ty resty, protože prostě nestíháme. A nepíšte mě o kalendáři, já ho ještě nemám. Já vím, že jste nadržení, natěšení, já to vím. Já ho ještě nemám. Ano, všichni umělci, všichni, co vydávají nějaký kalendář nebo i diář. Já už jsem si koupila, například já jsem si koupila už diář na rok 2025 v září. Dokonce houby, v srpnu. No tak, a moc dobře víte, že my fotíme kalendáře už na rok 28. No tak hold, dáme z roku 27 fotky do 25 a budete mít kalendář. Akorát nezlobte se, Sulawesi to letos nebude a exotika letos v prosinci nevím, nechci slibovat. Nicméně, já si myslím, že nový rok začíná až 1. ledna, ne? A vy, co chcete dát svůj kalendář svému miláčkovi pod stromeček, tak hold mu tam napíšete poukaz na kalendář, ne? I to by šlo. Člověk může být blbej, ale musí si umět poradit. Přátelé, polepším se, přeji vám krásnou sobotu, krásný zbytek víkendu a jdem pokračovat, no, vy mi dáváte. Tak jo, čau.